Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak zvětšit obrazovku a její obsah na vašem iPhoneu. Takže jako první věc na našem iPhoneu přejdeme do nastavení. V nastavení následně sjedeme níž k položce zpřístupnění. Do této položky přejdeme, zobrazí se nám detail stránky zpřístupnění a zde v sekci zrak přejdeme do položky zvětšení. V detailu stránky zvětšení v horní části obrazovky zapneme možnost zvětšení. Poté, co máte tuto položku zapnutou, nyní když najednou poklepeme třemi prstami na obrazovku, tak se nám naše obrazovka zvětší. Tažením třech prstů po obrazovce můžeme obraz posouvat a když znovu poklepeme třemi prstami na obrazovku, tak se nám tato možnost vypne. Takže nyní, když budeme na jakékoliv obrazovce našeho iPhoneu a třemi prstami na obrazovku poklepeme, aktivuje se nám zvětšení. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.